Před chvilkou jsem se vrátila z České filharmonie. A všichni už jsou nedočkaví, tady čtyřnozí přátelé, aby jsme šli ven. Ale já si chci ještě užít ty nový šaty. A to, že se v nich cítím tak skvěle. Tak uvidím, když mě je nezničí. Tak si je třeba vezmu ještě na procházku a ještě si je užiju. Tak nějak na sebe nechám působit ten celý den dnešní. Po obědě jsem z pejsky šla ven, potkali jsme ještě jednu fenku, tak se hezky drželi. Došli jsme k rybníku, tam si pěkně hráli. Bylo poměrně teplo, takže jsme se pak přesunuli z lavičky, na kterou svítilo sluníčko, na lavičku, která byla víc ve stínu. Denis si nosil klacík, tak jsem ho házela, Frida měla zábavu, pak jsem jí vozík sundala a pohybovala se přesto bez vozíku a dneska zase měla nožičky svěšený, neměla je v závěsech, protože se nám to urvalo a je to teďka moc krátký a naučila se ty nožičky zvedat, takže je nemá tak odřený. Vlastně je nemá skoro odřený. A používá ten vozíček teďka jako chodítko. Jenom vlastně jako oporu. To je pokrok. A já jsem si u toho rybníku, kde jsme seděli, nemohla jsem se nějak úplně soustředit na tu italštinu, ani moc na Duolingo. A jenom jsem si opakovala verše na usazení do božství. Že ten impuls z božství, to moje vedení, je jenom takovým ťuknutím zevnitř, z hloubky, ze srdce od stvořitele. A když přijde to ťuknutí, tak vím a to následuji. A do té doby nic. A teprve dneska, a teďka, jak to říkám, mi dochází takový obrovský objev, který jsem udělala. Já si pár dnů říkám v absolutním klidu, bez odporu. Je to pořád v návaznosti na to poslední vysílání Jaroslava Grünwalda s Jirkou Ledvinkou, který pro mě bylo nesmírně hojivý. A on prostě říkal v absolutním klidu, a neuděláš nic a ta nabídka prostě k tobě přijde a do té doby nic. Nehneš se ani opít. A já jsem cítila v sobě, vlastně dneska jsem to pořádně konečně jako rozlouskla, co mě jako vyhazuje pořád z toho božství, z toho doma, z toho bytí v tom srdci. A to je ta nedůvěra, že to z toho božství pro mě přijde na míru. Ta netrpělivost, že já to chci hned. Po těch letech, co se to vlastně učím, a já už se to učím, no božství jsem v sobě pořádně vlastně naplno zacítila ve 24.
Pak přišel v 28 takovej zvláštní jako zlom. A ta čistota vnitřní. A pak zase vlastně jako nic. A pak v 31 vedení k individuální na míru. Asi do takovejch mých 38, 39. A pak teprve Jirka asi od mých 41. A teprve teď zjistím, že se neumím počkat na to boží pořádně, že vlastně tam mám ten program, který mě vyhazuje, ta netrpělivost. Tak to jsem čuměla zase. Takže jsem si dneska říkala pořád v klidu, v absolutním klidu, bez odporu. Jo, a měla jsem hezký zážitek se šaty, které mám teďka na sobě. Krásný, lehonký materiál a jsou i tak jako pro mě, někdo to může vidět jinak, pro mě jsou takový, jako, sice jsou barevný, ale pro mě decentní, že jsem je dneska měla ve Filharmonii. Jsou laděný do žluta modra, je tam i víc barev, takže jsem si sebou vzala modrý boty na podpatku, mám ještě kolem modrý svetírek, dneska jsem nemusela mít kabát. Zaparkovala jsem, vlastně měla jsem objednaný nejlepší parkovací místo, ladila jsem se na to, kde bude, že bude ze začátku té ulice. A pak nakonec vlastně ze začátku ulice to nebylo. A vlastně skoro u Rudolfína se najednou mi tam vyjíždělo auto, takže jsem si tam hnedka zajela. A bylo to dobrý krok, protože jak mám ten nový telefon, tak ty aplikace ještě nemám. Já jsem nevěděla, že ty aplikace si budu muset znovu nastavit. A zaplacení parkovního zase jsem musela nastavit poznávací značku a číslo karty. A já si poznávací značku prostě nepamatuju. Mám auto více jak 10 let. Takže tím jsem se trošičku zdržela. Takže jsem moc ráda, že mi božství zařídilo nakonec takovýhle hezký parkování. A ten zážitek s těmi šaty byl jako moc hezký. Chtěla jsem jít už ráno do timeoutu, aby mi je nevyprodali, ale přišla jsem tam až kolem nějak podle mě poledne. A vyseli tam a nejdřív jim říkám, tak na tyhle ty sleva není, protože jsem tam neviděla žádnou jako visečku. A oni říkali, ne, jsou, je to i jako přeceněný. Takže jsem si je vybrala, SK. Nesu je k tomu pultu a jedna paní druhá, co mě neviděla včera, říká, to si ani nevyzkoušíte. Ale už jsem je měla vyzkoušený ze včerejška. A paní mi říká, máte kartu na slevu? Já říkám, ne. Nenajdete se mě v systému? Říká, ne, v systému si vás nenajdu. Že mi dá ještě 5%, tak já jsem říkala, tak já si tady u vás ty šaty nechám a dojdu si pro tu kartu. A ona říká, ne, nikam nechoďte, já vám to tam dám sama. Takže nakonec těch 1200, já jsem se dostala pod 800, já jsem platila něco kolem 700 něco. A když jsme šli na tu dopolední procházku, tak se mi přihlásil pejsek na více jak 3 neděle hlídání, teda až v červenci. Ale jsou to hezký peníze, řekla jsem si zase pod vlivem toho videa Jirkovýho, že peníze vlastně mají chodit v lehkosti a že si o ně potřebujeme umět říct, nemít tam nějakou tíhu a zátěž, že by ty peníze v sobě nesly. Takže nejdřív tam vlastně jako prvotní pocit byl 500. Tak přišlo 450 anebo 430. Já jsem se nemohla rozhodnout mezi 430 a 450. Tak jsem nakonec dala 440. A tím, že je to na fakturu, tak jim to nevadí, protože to šoupnu na firmu.
Já tam dám na fakturu, že jsem dělala překlady a přitom to bude hlídání pejska. A ještě mi vlastně přišlo SMS-kou, že ta Fenka se chová daleko víc sebevědomějc a zvládá v klidu situace s jinými pejsky. A bylo tam vlastně řečeno, že je to i díky tomu, že je u nás. A já jsem si to načetla, že to je díky tomu, že tu poslední situaci s mým psem, se Sárou, ta Maxi docela dobře ustála. Já jsem jí pochválila, bylo to úplně v klidu. Pak jsem teda zjistila, že Sára má roztržený víčko spodní a mrzelo mě to. A zadala jsem si, že primárně chráním prostě svoje věci a ne upřednostňuji cizí vůči tomu mýmu, co je mi drahý. A to je jako dobrý obraz, to mi teďka dochází, když to říkám, že cizí a moje boží, to moje. Jak se vracím zpátky. Že jsem vždycky upřednostňovala to cizí. To je dobrý obraz teďka pro mě, jak to říkám. A teďka to moje boží, to, co je mi fakt drahý, to, co je pro mě kouzelný, dokonalý. Takže z šatů radost. Radost z objednání pejska na 3 neděle. Radost z toho, že jsem si zadala peníze výš. Radost z té zpětné vazby, z toho, jak pejsci i tady vlastně v té naší smečce a v té naší energii si mohou navnímat sebe a vlastně vyrůst vnitřně do toho, prostě jenom se usadit do toho svého božího a věřit si. A tady ten prostor na to dostávají. I pejsci to potřebují, nejenom lidi. No. A když jsem, teďka možná pejsci budou tady štěkat, protože přijel můj otec, já ho slyším, že otevřel garáž. A když jsem seděla u toho rybníku potom, a ladila jsem se na to, že poslouchám vlastně, že jsem to boží. A že nechci nic, co není boží, co si sebou nemůžu vlastně bez toho těla vzít. Že chci jenom to boží vědomí. Takže jsem začala rozeznávat ty nabídky, nebo víc jsem cítila ty nabídky cizí a ty boží. A jak jsem se ladila na to, že mám absolutní, že jsem v absolutním klidu a bez odporu a že mám úplnou důvěru v to boží vedení od stvořitele v mém srdci, které přijde jenom takovým ťuknutím a to vím. A to vím, to mám jistotu, vím, že to je to boží vedení a letím a plním. Chovám se tak. Tak najednou, jak jsem se dělala na té lavice, přišlo zevnitř. Jdi domů, udělej si čaj. A já jsem věděla, že se mám zvednout, jít domů a udělat si čaj. Že nemám jít ani do pekárny, nic, že prostě máme robit za nosem. A když jsem vstala, tak jsem uviděla na obzoru úplně černý mrak. A viděla jsem, že vlastně mě to božství vyzvalo, ať jdu domů, ať nezmoknem. A že takhle to zatím stačí. Takhle zatím stačí to boží vedení pro mě. Nepotřebuji vědět víc. Přišla jsem domů. A táta mi nechal venku madraci na dešti. A já jsem se neozvala. A zase si uvědomuju, jak prostě to říká ten Jirka Ledvinka. Když se neozvete,
Nikam se neposunete. Když to děláte kvůli tomu, že aby se nerozčílili ty ostatní a tak. A zase přišla třeba nabídka od táty, zase po mně chtěl něco nesmyslného a telefonoval mi kvůli tomu. A já si tohle nepřeju. Já chci jenom to moje boží. A nechci vlastně tohle z toho vymyšlený. Jo, a vlastně mi volal ve chvíli, kdy my jsme šli na procházku a jelo tam auto a mám 4 psy bez vodítka a ty sprintovali k tomu autu a já jsem mi potřebovala odvolat a nemohla jsem ten telefonát zjít. Ty jsem to nevzala, já jsem to ani necítila a táta pak ze mnou vyběhnul a ptal se mě, kam jsem mu dala nějaký šroubovák. Já si to samozřejmě vůbec nepamatuju, takže jsem řekla, že tam, kde je to normální, ale vnímám to, že tohle to jsou prostě jenom vymyšlené situace. Že to vůbec není ze srdce. Že to jsou zase nějaký tátovy věci a ty já nemám řešit. Po té procházce teda jsem si udělala tady čaj, snědla jsem, co jsem dneska koupila, když jsem šla na nákup těch šatů. A vlastně jsem pořád byla taková jako hladová, ten vlčí hlad. Já jsem snědla 4 rohlíky a půl kila bramborového salátu. A už nevím, z jakého důvodu jsem měla impuls. Jo, přišlo mi, že si mám objednat, že vlastně přijde automatická objednávka esenciálních olejů. A že bych si měla udělat pořádek v olejčcích. Co vlastně jako je to, co potřebuju si nově objednat. A cítila jsem, že to mám udělat. A vlastně chtělo se mi spíš jít spát, jak jsem byla nadspaná. A teplo bylo, a cizí energie se tlačily, tak naučený vzorec je prostě jít si lehnout, zaspat to. A, ale přijde impuls od stvořitele ze srdce a tak se prostě jde. Tak jsem šla. Měla jsem puštěnýho zase Jirku Ledvinku. Udělala jsem si pořádek trochu v těch olejčcích a zároveň jsem cítila, že vlastně si mám touhu si nakreslit tuší tu dnešní situaci, jak sedím na lavičce, pejsci tak jako čučej na rybník. Já se usazuju do božství a najednou přijde ten impuls. Jdi si domů udělat čaj. Je to pokyn, je to boží vedení a takhle jednoduše, jenom tímhle s tím jednoduchým pokynem se prostě projevuje božství. Ono se přece projevuje v každém detailu, když si to dovolíme. No a to už jsem pak jako nestihla, protože jsem zase nějak otálela s tím, co si vlastně jako vezmu k těm šatům, jaký svetr, jestli nějaký šál. Šál, který bych si mohla vzít, tak ten se mi srazil. Takže jsem nakonec usoudila, že to bude bez šálu. A vlastně už jsem obrázek nestíhala nakreslit. Musela jsem jet. Jela jsem tak, že jsem měla parkovat 4 minuty před začátkem koncertu. A, ale já vím, že to dokážu jako i rychlejc, když kolem Noselského mostu úplně nedodržím přesně doporučenou nebo přikázanou rychlost. Takže jsem nakonec parkovala to daleko dřív. Došla svým slístkem do Rudolfína, bez kabátu, bylo teplo, jenom jsem si přezula boty a šla jsem se usadit do první řady na 15. místo přímo před klavír. Ivo Kahánek to moc hezky uváděl. Byl to moc hezký koncert. A usazovala jsem se do těch pocitů božích, těmi verši a u posledního vyvrcholení, kdy Ivo Kahánek hrál se svým učitelem, byl to vlastně historický okamžik, protože říkal, že ho pan profesor celou dobu učil,
ale nikdy spolu si nezahráli čtyřhru. Takže to bylo jako pro něho dojemné. A já jsem u toho plakala. A tam najednou u toho Vyšehradu, oni hráli Vyšehrad čtyřručně, mi docvaklo, že patřím Stvořiteli. Nikomu jinému, jenom Stvořiteli v mém srdci. A zároveň vlastně, jak jsem jela do Rudolfína na ten koncert, tak v autě jsem si uvědomila, co to znamená zůstat doma, být tou, tady je Frida už, ano, za chviličku, být tím sluncem, kolem kterého obíhají ty planety těch nabídek a nikam nejít. Tak jsem si říkala, v absolutním klidu, bez odporu, v úplném spolehnutí, bez uhnutí, se Stvořitelem v srdci žiju a ani se nehnu. Jenom jeho čisté boží nabídky beru. A jak jsem to říkala, a i teď, jak to říkám, tak se mi rozlévala nádherná energie v těle. Před zahájením koncertu ještě se hovořilo o tom, že vrcholný nástroj Antonín Petrov, klavírní křídlo české výroby, darovala tajvanská bývalá, myslím, velvyslankyně České republice. Byl to nádherný příběh. A zase jsem si tam uvědomila, jak je to úžasný, když si člověk dovolí finanční hojnost. Co z toho jako vznikne za nádherný příběh a úplně vlastně obyčejná, no ona zase tak obyčejná, nebo měla nějaký post na tom Tajvanu, ale jaký je z toho nádherný příběh, že se jedna rodina rozhodla jako kompenzaci za sankce Číny, že česká delegace dojela do Tajvanu před 2 roky a Čína zablokovala dodávku už objednaných Pian Petrov, asi za 5 milionů, tak tahle ta paní to četla v novinách a rozhodla se, že jako Tajvanka se Čechům odvděčí a koupí to nejdražší a daruje to té nejlepší koncertní síni v Praze a dneska tam byla. A nechtěla vůbec mluvit a nakonec mluvila podle mě aspoň 5-7 minut. Takže finanční hojnost. Mých se vší vážností zadaných 100 milionů. Je to smysluplný. Pán Mašek, který mi daroval lístek, mě neustále něco říkal. A úplně jako jeho dech nebyl úplně nějak atraktivní. Já nějak jsem se nenechala rušit. Vždycky jsem ho nechala, ať něco řekne. A pak, když vlastně koncert skončil, já jsem byla dojata a šli jsme do šatny, já jsem sobě měla to vědomí, že patřím jenom Stvořiteli. A on najednou po mně chtěl něco s překladama. A tak jsem tam měla to vědomí toho, že patřím tomu Stvořiteli a on po mně chtěl, ať se vrátím ze schodů ještě zpátky do chodby, kde je světlo a zdržel mě tam asi na 20 minut a strašně blábolil. 9:05. A já jsem tam tak byla teda a říkala jsem si, tak teďka jsem tady v tom klidu, bez odporu a patřím jenom Stvořiteli. Takže jsem občas pronesla jako tak k věci, tak co je zadání.
Tak a on prostě mlel. Přes 20 minut mlel. Tak jsem se vymluvila, chtěl mě doprovodit, jsem řekla, že to není potřeba a že se ozvu. A šla jsem do toho auta a cítila jsem, že patřím stvořiteli a že panu Maškovi vůbec nic vysvětlovat nebudu. Vůbec se nebudu ozývat a ani nebudu pátrat po sbírce, kterou po mně chtěl přeložit do angličtiny. Protože patřím stvořiteli. A v srdci to necítím, i když vlastně jako chodí jako příjemný energie, ale já necítím, že jsou ze srdce. A v tu chvíli mi přišlo zase jako informace, co mám ráda na tom Samuelovi. Že prostě on nemluví. On koná. Že je takovej obyčejný, ale vlastně neobyčejný. Že ty věci, že on prostě nemele, nemluví, věci dělá. A nějak je mi to jako sympatický. Prostě to, že je takovej nenápadný, ale je v tom prostě síla. Tak si to uvědomila, jak jsem si to uvědomila a vnitřně jsem se sama sebe ptala, jestli to, že se mi stýská a že tam zase vytrysknulo takový, tak se ho zeptej, jestli přijede. Někdy teďka brzy. Jestli se to chystá, anebo jestli je to vymyšlený a už se nepotkáme. Chtěla jsem napsat, chtěla jsem mu napsat, kdy přijede, jestli přijede. A pak jsem si řekla, ne, já patřím stvořiteli a já si potřebuju navnímat, jestli tohle je impuls ze srdce. Ať se mi to ukáže. A jestli vnímám v Samuelovi boží péči o mě. Jestli to je jako ze srdce boží péče pro mě. A uvědomila jsem si, že mi v autě svítí obě dvě světla. To jedno, které vlastně obě dvě byly prasklý, nebo nesvítily obě dvě ty potkávačky a já jsem si do nich poslala svoji energii a najednou se jedna po nějakém čase rozsvítila. Ta teďka dělala, ta teďka zhasínala, ale dneska zase svítila. A já tam úplně cítím tu boží lásku. Tu něhu, tu péči. A říkala jsem si, že jsem vlastně tohle, když jsme se se Samuelem vídali, tak jsem to necítila. A teďka po těch dvou letech, co jsme se neviděli, jenom jsme občas spolu mluvili. Tak jsem si říkala, a jsme teďka každý někde jiný, jsme naladěný. Jsem já naladěná do toho mýho původního čistého božího. Jsem. A mám zadaný, že potkávám jenom to moje původní čistý boží? Mám. Takže se to děje. A že jestli je Samuel moje péče o mě ze srdce, z božství. Takže se to ukáže, zjeví. Bez toho, aniž bych cokoliv dělala. A ucítím, že to je energie ze srdce. S absolutní jasností, v lehkosti, radosti, v plné boží síle.
Ucítím, jestli je toto moje boží pro mě. A nebo jestli to je jenom vymyšlený. Protože pokud je to vymyšlený, tak to vlastně není. Není to stabilní. Zase to zmizí. Zůstane jenom to původní čistý boží. Nahrávání na iPhone zabírá spoustu, nebo je to spoustu dat. Takže ten přenos jsem zvědavá, jestli budu nahrávat na iPhone dál. Ono to má lepší zvuk i obraz. Akorát nevím, jak to mám dostat do toho počítače na ten, a na ten YouTube. Tak se nechám překvapit. Hezký večer.